OK, ahoj lidi, tady Matt a dneska vás vítám o takovýho, no, je to spíš taková děkovačka za těch 1000 odběrů, i když to dávám docela pozdě, ale to je to mojí leností, však znáte, prostě, neměl jsem na to čas, takže to dávám až teď, ale doufám, že vám to nebude vadit, takže, o co půjde, vím, možná si někdo řekne, že je to trapný, ale že si zasloužíte víc, zasloužíte, ale já teď tady mám pro vás asi 12 kódů, no 12, no prostě mám tu 12x Dotu 2, kterou bych vám chtěl rád dát a vyhrát ji může úplně každej, jenom musíte splnit vlastně dvě podmínky, tou první je mít odběr na kanále, na tady tom kanále a tou druhou je napsat do komentáře, proč si začal sledovat tady ten kanál. Buď normálně upřímnej, napiš tam klidně, že si to, že si dal odběr jenom kvůli tomu, že chceš mít Dotu. Nebo napiš, že se ti líbilo, že něco na kanále. Nebo že máš rád tuhle hru a takhle. Já chci zvědět každý názor, každý beru, i když to bude fakt jenom kvůli tomu, že chcete vyhrát Dotu, tak kvůli tomu, že dáte odběr. To taky beru. Řekl jsem, o co jde, co bude, jo, dokdy to bude, teď je 7.5., takže to vidím tak do, asi dáme 3 týdny, takže 28.5. úterý a vyhlásím to asi někdy v sobotu nebo v neděli, 1.6., no jasný, a jsem řekl, okej, jinak, napište tam komentáře, nějaký diskuze, protože jestli tam někdo napíše ten důvod, proč chce vyhrát Dotu a pak tam bude četovat anebo komentovat ostatním lidem, tak ho automaticky diskvalifikuju. Pak co bych ještě zařekl, jo, losovat budu pomocí toho random generátoru, co je na webu, budu to točit, fakt je mi úplně jedno, kdo to dostane, protože tu Dotu jsem vlastně dostal já od Steamu, každý, dostal jí hodně lidí prostě. A já bych chtěl dát dál, protože co já s tím budu dělat tady 12 dot, ani já jsem si to stáhnul, zapnul jsem si to, já jsem dostal od kamaráda a těch 12 mi pak přišlo samo, takže ruce pryč, dám vám to. Můžeme pak zahrát spolu, když mi to jenom naučí, tak klidně rád. A už to nebudu asi protahovat, takže doufám, že jsem řekl všechno důležitý. A mějte se hezky.